Okay. Hello, everybody. I'm very happy to be here in Cheb. It's my first visit in Czech Republic in 15 years, so the more I'm happy about it. And it's my first time. First time for a modeling show in Czech Republic, actually. So. Today I would like to tell you a little bit about how to, because as I understand you're all interested in some figure sculpting. I mostly deal with 1/35 scale, so it will be about this scale. So I will tell about how to start with your own figures. I will tell about the basics, about the materials, the tools, and also I will show you a short presentation, a slideshow, showing some, because we have limited time. A little bit slower, please. Okay. Takže to, co si tady ukážeme, tak to jsou ty základy. Budeme si ukazovat to, čím začít, jaký materiály použít, jaký nástroje použít. Na začátku vlastně ukáže malou slideshow. And then I will also show some more advanced things in regards to sculpting, so making the folds of the clothes and everything, etc. Tak a potom bychom si ukázali i nějaký další rozšířený, jakoby ty nadstavbové věci, jako jsou různý záhyby na kabátech a tak dále. Okay, so at the beginning I will show you some of my works from the past years and also show some in progress photos showing the figures on different stages, just to you will get the image of how it looks at the beginning. And then how it proceeds to the final result of the sculpting process. Takže nejdřív ukážu na začátku nějaké fotky ze své práce, jak vlastně začínal, potom tam bude vidět nějaká slideshow, jakoby krok po kroku, a potom ukážu, jak to vypadalo předtím, jak to vypadá jako ten finální model. I also took. Please try to speak about 2 or 3 sentences complete, and then give me I don't know 15 seconds. Okay. To translate. Okay. Sure. I also took some partially made figures with me to show you how it looks in real life, and I will be working on them in the second part of the workshop. Tak tady sebou přinesu už nějaké rozdělané figurky, abyste viděli, jak to vypadá v reálu, a potom v té druhé části toho workshopu na nich bude pracovat a bude vlastně dotvářet a ukazovat nám ty rozšířené věci. And of course, if you have any questions during the workshop, please feel free to ask at any time, and yeah. Takže a pokud budete mít otázky i v průběhu workshopu, tak se nebojte, ptejte se. Tak. Okay. So again, hello, and I started sculpting like 10 years ago. At first it was with putty. It's a two-part epoxy. Nejdřív začínal někde před 10 lety a vlastně začínal jakoby s tmelem milliput. But later on I found out that there are better materials than milliput available, and for example like Magic Sculpt, it's also a two-part putty, but it has some more finer features. Tak během toho zjistil, že existují i lepší materiály než je milliput, a to je dvojsložkový Magic Sculpt. Dvojsložkový Magic Sculpt. I also use some other types of putty, like green stuff. Magic Sculpt is a kind of very soft and fine grain material. On říká, že Magic Sculpt je jemný, měkký a že má jemný zrno, ale vlastně Magic Sculpt nebo ten green stuff. Yeah. And green stuff is more flexible. It's more like when it's dry, it's more like rubber. So when you finish, when it dries, it's harder to work with it. I mean, to make any corrections because it's rubbery. And this one is becomes concrete, like
very fair. Takže on říká, že ten green stuff se spíš chová jako guma, to znamená, když zaschne, tak je hrozně těžký do něj udělat jakýkoliv korekce. Když to ten green stuff, když když stvrdne, tak je to prostě jako beton. Spíš. But of course you can mix. Both putties have different features. I don't have green stuff with me here, but it will be on one of the slides. Ten green stuff uvidíte na těch fotkách, že jo, tady bohužel sebou nemá. And of course, both of these putties have some advantages, and you can mix them together. That's a very good thing, because with this you get all the features in one. Tak on říká, že každý ten materiál má samozřejmě své výhody a nevýhody, ale můžete jakoby mixovat, abyste docílili toho efektu, co potřebujete. Green stuff is more, for example, for me, it's more like for details, like buttons on shirts, hair, mustache. Green stuff on používá, nebo pro ně je jakoby dobrý, nebo využívá na knoflíky, na vlasy. Detále generálně. Do detailí poprosím. A prostě na ty jemné detaily. Mm-hmm. It's easier to work with it with some wavy shapes, like hair, for example, or parts of the clothes that are not so close to the body. So, for example, if you want to make a jacket that is waving on the wind, it's nice to use the green stuff. Je to dobrý používat na prostě tyhle různé detaily, vlny, nebo když chcete udělat prostě kabát, který je rozevlátý ve větru, tak na to je dobrý. Yes. So as you can see on the photos, there are some examples of like this one of unpainted figures that I sculpted, and most of the parts are made of magic sculpt with just a bit small additions of green stuff like here. Tak, tu figurku dělal, jakoby modeloval sám, je vlastně udělaná celá z green stuff? Z Magic Sculpt. Z Magic Sculptu a vlastně jenom drobné věci jsou dělané právě přes green stuffem. Mm. Green stuff is also more sticky and je lepivej, ten green stuff. Lepí się bardziej. Yes. So like here, for example. Jako tady. For my figures, I mostly use resin castings for heads, for hands, and for boots, because I usually make like, for example, in this scene, there were like 9 figures, for example, 9, 11. So to speed up a little bit, I always try to use some ready-made parts like resin heads. Tak vlastně na ruce, boty, hlavy, tak používá vlastně rezinové odlitky a je to spíš z toho důvodu, že když na té diorámě má 9 figurek, tak je to prostě rychlejší a má to připravené. I also convert these parts to my designed ideas, and it's just easier to start working on a basis like a resin head and to change the face look, not to do the whole head. Tak, from scratch. On vlastně nepoužívá to tak, že by to jakoby kup a použij, ale používá a samozřejmě si to upravuje a říká, že je pro něj mnohem jednodušší si vzít jako takový tu hlavu jako polotovar a potom si ji dotvořit tak, jak prostě pro ten svůj projekt potřebuje. You can also see, for example, on this photo here, that you don't have to start with sculpting a whole figure. You can start with some simple conversion, like here where the legs were converted of the figure. Tak, tady vidíte, že jakoby nemusíte začínat úplně od znova s tou figurkou, ale můžete použít nějaký polotovar. On the left side, from my side of you, is original. The right side, the left side of me is the reworked one. Yeah. Takže na levé straně je originál a vlastně napravuje ten finální výsledek. So if you don't feel enough ready for sculpting a whole scratched figure, you can start with some simple things like this. On říká, že pokud se necítíte na to být připravený si tu figurku udělat celou sami, tak že je dobrý jakoby začít s tím nějakým polotovarem. Yes, of course. So let's get on. Magic Sculpt comes with different sizes of boxing. So in this photo I had bought some years ago, I had bought 1 kilogram. So it comes also in smaller sizes like 100 grams.
Takže Magic Sculpt se dá koupit prostě v různých gramážích, no, v různých baleních, od 100 gramů až do 1 kila. Tady má fotku, že si koupil prostě před lety kilo. And you can also use it for not only for sculpting, but in general as a putty in modeling. So for some refining some surfaces in models or covering some gaps. It's good enough to and firm enough, and it sands well. Jako není jak bych to řekl, jednoúčelový ten tmel, můžete ho použít prostě na korekci různých povrchů, na zadělání různých víček, prostě tam, kde ho potřebujete. Jo. Není to jednorázová záležitost. Teď potřebuju dělat figurku, koupím si tmel. So, yeah. This is green stuff. It comes in a different shape as a tape of roll or a roll of tape. Takže green stuff ten se prodává na jako takováhle páska, takovýhle klubíčko. So for sculpting, I also use, besides the tools that will be shown on another photo, I also use fine brushes for refining the folds of the clothes and all the details when I work. Takže teď uvidíme další věci a nástroje, které používám. Mezi ně patří štětce, který používám vlastně na, řekněme, dokončení těch hran té figurky. And it's all you need is just water, and you don't have to have any specific things, other things. It's just running water from the tap to smooth the putty when it's dry, when it's still soft. Takže to jediné, co potřebujete, tak je vlastně voda a štětec, a když ještě ten tmel je prostě měkký, tak ho prostě tím pouze setřete. As for the more specific tools, I mostly use the ones I made myself, and they are made of toothpicks actually. Different tips, they have different tips. I make them myself. And I consider wood as one of the better kind of material for tools in this scale. Takže on vlastně používá tady k tomu, jak vidíte, ty různý párátka, který si upravuje sám podle toho, jak potřebuje. Mm-hmm. So here you can see some toothpicks, a brush, and the bigger one tool is a tool I made like 10 years ago, and I still have it. It's made of an old paintbrush stick. Tak, ten velký vprostřed, to si vlastně udělal před 10 lety ze starého štětce a vlastně používá to do dneška. Yeah. As for the body parts, I use paper clips. I think Milan said something about it earlier, about using paper clips in modeling. Tělo používá vlastně papírové sponky, a kdo z vás to byl na workshopu Milana, tak určitě o tom tady mluvil. So this is a very nice material. It bends well. It's easily accessible. You can get them in any paper shop or anywhere else. Říká, že to je skvělý materiál, protože se s tím dobře pracuje, můžete ho koupit v každém papírnictví, je dobře dostupný. Takže. So you can see already that you don't really need any sophisticated tools to do really nice things. All you need is some toothpicks to shape them in your own way, what you want to do, some paper clips, some brushes, some water, and then some scalpels, and you're ready to start. Tak. Vlastně tady vidíte, že na tohle nejsou potřeba žádný sofistikovaný nástroje, že prostě stačí prostě obyčejný štětec, párátka, nějaký papírový sponky, voda, skalpel a vlastně idea a můžete začít pracovat. As for the body parts, I use, when I sculpt, I always have some leftovers from the putty, so I use them to make more torsos and pelvis for future figures. So I don't, I try to spare the material as much as I can, so I never throw it away actually. Takže on si to vlastně připraví na takovýhle polotovary a protože se snaží tím materiálem šetřit, tak si připravuje potom z toho zbytku i podkomplety pro další figurky. And these shapes are really basic, so you can start with these, drill the holes in the body parts, and join them together with the paper clips.
Takže tam vidíte ty základní tvary, do kterých si potom vlastně připravíte, nebo uděláte díru a vlastně dáte tam tu papírovou sponku a jste připravený vlastně pokračovat dál. So here you can see the drilling of the holes for the body joints. Tak, tady vidíte prostě vyvrtání ty díry do toho základu. And here is a mock-up of a figure with the legs and body parts joined together and the resin head. So tak, tady to vidíte prostě všechno spojené tou sponkou. Jakoby dohromady základ té figurky, to znamená hlava, ruce a boty, nebo nohy, boty. And then when I'm ready with this part, I start to fill the gaps and add putty to the legs, and then I wait when it dries. Tak tady vlastně on začíná vyplňovat ty díry a začíná vlastně dělat ty nohy jako první. Yeah, and for joining the parts I use cyano, the CA glue. So it's mostly medium consist. Tak pro tohle potom jako pro to lepení používá vlastně medium, střední sekundáč. So also by using the medium one, I have some time to make some adjustments in the hole because I usually drill the holes a little bit bigger than the paper clip, and so I can have some movement in the joints. Tak, ten střední používá proto, aby měl ještě nějakou možnost tu sponku napozicovat, protože ty díry dělá o něco větší, než je ten průměr té sponky. Takže aby měl ten čas na to si to srovnat do té polohy, do které potřebuje. On the next photos I will show a very rapid sculpting step by step. So you will be able to see on the screen how it works with different parts of the figure when they are made step after step. Tak, teď za chvilku v těch dalších fotkách uvidíte vlastně krok po kroku, jak tato figurka byla vytvářena. Okay, so like I said, after having this part ready, I start with joining the body parts with putty. So here you can see the body is already shaped in how a very simple layout of a human body, right? You don't have to be so detailed. If you're all in all, you're gonna cover it with clothes. So tohle je úplně ta jakoby jednoduchá figurka, jednoduchý design, to znamená žádný detaily, prostě všechno je zakrytý, řekněme, šaty a vlastně to tělo už je vlastně připravené, už je hotový. Takže tady vidíte, jakým způsobem se doplňujou nebo vyplňujou ty nohy, nebo jak se začíná s těma nohama. At this stage I also had already done the body parts, so here I started to apply some putty to create one of the trousers leg. Tak a tady už vytváří vlastně na té noze kalhoty. I always tend to start with the right one because of the fly. The fly is yes, you know what it is. Flying? Fly in trousers. When you zip it up. The part of the trousers where you zip it. So what I'm saying is that I start with the right leg, because the fly goes from left to right. This part of the trousers. So it's easier. Just you have it easier to. You don't have to rework this part later. Takže on začíná napravo, protože tady na těch kalhotech bude pásek, tak aby nemusel si potom tu levou část předělávat. Nie pásek. Poklopec. Tak pardon, tak poklopec, tak proto začíná na ty pravé straně, protože to jde zleva doprava. So I use the bigger tool I already showed you to spread the putty over and shape and do the basic shape of the figure of the clothes and to at this point is actually I'm making the sketch of the trousers, what you want to do, or any other part of the clothes. Takže tady vlastně začíná dělat ty základní rysy nebo ty základní obrysy těch kalhot, k tomu používá ten velký. This one, yeah. So I also use it for making some basic folds later on, but in general it's very useful for me to make the initial shape of the clothes. Takže tady tím vlastně ono už si připravuje ty základní řekněme ty hrany nebo
ty záhyby na těch kalhotech. So then, when I have the basic shape ready, I remove the excess of the putty from the figure with a knife or a blade. Tak když už to má jakoby připravené ty základní hrany nebo ty záhyby, tak vlastně potom tím skalpelem odstraní vlastně ten přebytečný tmel. I will also use the scalpel later on to make the seams of the clothes or any other lines that are in the like seams or yeah. No, jo. Takže on potom ten skalpel dál používá vlastně na dotvoření švů. Na dotvoření těch švů na těch kalhotech. Sorry. Když se chci jenom zeptat, jestli si přepočítává nějak tu figurku do měřítka, nebo jestli už to má takové oku, že jestli odhadne tu výšku ty figurky nebo ty proporce, aby to pak neměl velký, malý, že jo? O proporcje, tak? Tak. I usually make them in 1/35 scale. It's like 48 millimeters up to the eye line of the figure. 48-50. Takže on říká, že 35 má výšku zhruba 48 mm do výšky očí. Because it makes around 175 centimeters in real To scale. je zhruba 175 cm reálně. So that's a pretty average height for men, especially in World War II times in 1940s or 30s. People were shorter a bit then. Takže on říká, že v těch 40. letech, že ty lidi byli menší, tak těch 175 je tak akorát. So yeah, and why to the eyeline? Because this is a good starting point to measure it up to the eyeline, because the hats are always different size. So it's not good to measure it up to the top, just to the eyeline. Proč měří na ty oči? Protože každý má jiný tvar hlavy a na ty oči, že to je takový, je to standard, nebo dobře se to o tak měří, mají to všichni stejný, uvozovka. Yeah, so that's the thing. Yeah. Here you can see that the look of the trousers is much finer now, because I already used one of the toothpicks to make the folds of the trousers. Tak tady už vidíte, že to vypadá líp, použil už vlastně i ty párátka k tomu, aby tam vytvořil už ty záhyby na těch kalhotech. For getting inspiration how the folds should look like on different material, I always try to examine some photos from, for example, if I'm doing some German troops from World War II, I try to seek for photos of wartime photos to see how the material looked in real life, and also for reenactor photos. They always try for real life and for the real life and archive from World War from wartime, and from reenactors. Reenactors, rekonstruktoři. Jo. Takže on, nebo pokud si nejste jistý, nebo chcete vidět, jak vypadaly ty záhyby v reálu, tak je dobrý prostě se podívat na dobové fotky, případně on to studuje i tak, když někde jsou nějaký předváděčky, tak vlastně tam na těch akcích, když to mají na sobě. And sometimes it's also good to take a look at your own pose in the picture, in the mirror, sorry. Just to see if the anatomy will work good, because not always you can find a photo for a specific pose of the figure. A dobrý je se prostě postavit před zrcadlo a tu pózu si vyzkoušet, jestli tak, jak to máte, je skutečně to správně. Just to see if you can bend the hand like you want to sculpt it, if it won't look odd or bizarre. Yeah. Sorry. Powiedziałem o tym, że no to patrzenie w zwierciadło to jest po to, żeby sprawdzić, czy anatomicznie się coś zgadza, bo czasem może nie dać się zgiąć tak ręki albo wygiąć. Jo, dával jako příklad, že tu ruku nemůžete takhle jakoby v reálu zkroutit, takže jako proto to zrcadlo, abyste si to tam vyzkoušeli. Yeah. Because in general you can do everything with a figure, and you can twist the hands and legs and head wherever you want, and it doesn't have to be that way in the anatomy way that it works then.
Tak jako na té figurce tu hlavu prostě můžete dát kam chcete, můžete prostě ty nohy překroutit, ale prostě v reálném životě nebo v té anatomii to nejde. In this photo, you can see I'm using the brush to soften the surface of the trouser leg. Tak tady už používá štětec na to, aby ten povrch uhladil, udělal už ho hladčí. Yeah, okay. And here you can see that the figure is ready at some point. You can also see that the seams of the trousers are there, made using the scalpel. Tak tady už vidíte tu figurku jakoby v tom bodu, jakoby, kdy už je částečně dodělaná, můžete už tam vidět, že tam použil vlastně na ten zip ten skalpel, na švy, Yeah. Takže as for the belt, I use nowadays I use lead foil, but I also used to use thin plastic for making the belts. Tak pro pásky použil jakoby slabý, tenký plast a teraz foil, užívám a tam použil vlastně de facto kovový pásek na tu přesku. A teraz užívám olověnou folii, znači olověné blášky. A olověnou folii na pásek. Tak. Because it bends better, so it's more plastic than flexible than plastic. So ta olověná folie říká, že je mnohem flexibilnější než plast. Here's the look of the back of the trousers. Tady se můžete tady ty kaloty vidíte z druhé strany. After everything is dry, I also use steel wool. Tak jakmile je všechno suchý, tak k tomu používá ocelovou houbičku. Nebo drátěnku. Steel wool is better than sanding paper because it can you can get to any part of the figure with it because it adjusts to the surface. Tak, říká, že to je mnohem lepší než smrkový papír, že to je mnohem flexibilnější a prostě dostane se to do všech míst než ten smrek. And it's always like that you have to polish the figure a little bit. If you want to cast it or if you want to paint it, it's always necessary to soften the surface because even though you use the water and brush, you won't get the perfect finish without it. Tak, on říká, že pokud pak tu figurku chcete třeba odlévat nebo barvit, tak je vždycky dobrý tu figurku takhle jakoby přejet a očistit, že i když použijete tu vodu a štětec, tak to nikdy nebude tak hladký. So this is a steel wool, the lowest gradation I could find. I don't remember who's the producer, but you can get it in some do-it-yourself shops or any other. Je to můžete in which shop? Do-it-yourself shop. Jo, že tohle to prostě dostanete v každém hobby marketu. Hobby market, tady. yeah. Jo, že Yeah, exactly. to není problém. So here I'm again using the bigger spatula to apply some putty for the jacket. Tak tady znova používá tu dřevěnou tyčku na kabát. It's okay. Okay. A little sounds around the Indonesia. Okay. Se jenom zeptám, kolik má času na to zpracování toho materiálu, než mu to vytvoří? Tak około pół godziny, żeby był taki miękki, że ten materiał jest jeszcze miękki. A później on zaczyna, bo on twardnieje generalnie w temperaturze pokojowej, in room temperature. Že on tvrdne při pokojové teplotě. So for a total drying process you have more like an hour and a half. Že pro kompletní vytvrdnutí máte asi hodinu a půl. But to have comfort for work, it's like 30 minutes, 20-30 minutes. Pro tu komfortní práci máte asi těch 30 minut. Depends of course on you don't have to have your fingers wet because skin produces this kind of grease, right? Every skin is like so if you want to work with it, don't wash your hands before. Tak, because it will stick to your fingers much more than if you wouldn't wash them. Tak on říká,
on říká, že když si umyjete ruce předtím, takže se k tomu budete lepit, takže mnohem lepší si předtím ruce nemejt. Znaczy będzie to- się lepić do palców bardziej. Nebo jak že se to jak pak się bude umyje lepit do je. palců. No. Jo, Czyli to když si ty ruce Lepiej umyjete. nie myć rąk przed tym, no, po prostu. Co chciałem jeszcze powiedzieć? Oczywiście, of course, it depends on the weather, right? So it's 30 Zależy i na minutes in počasí. a climate like this. Že, But těch, when it's warm, the time shortens, so because of the heat. že to je prostě při pokojové teplotě nebo při teplotě, jako je dneska, když je samozřejmě teplejc venku, tak to tvrdne rychleji. Yeah. To jsem like a paints. Yeah. To je to samé, jako když stříkáte barvu, tak taky když je vedro, tak vám to uschne na tom modelu rychleji než... One thing I would like to say about this putty, if you're not sure if you have any allergy for this, it's better to try it and see if you don't have any reaction with your skin, because it happens sometimes that it can cause some allergy reaction with skin. Sometimes, with some people. It's not a general rule. On říká, že občas se stane, že někdo na to může mít alergii, tak je lepší si to vyzkoušet, nejdřív se na to prostě šáhnout a počkat, jestli na těch prstech se vám neobjeví nějaká reakce. So it's better to důležitý, take a bit and mix it in your fingers and see if you're allergic, then just take it with your hands and start mixing, and then you have some reaction with skin. So že je lepší mít tu reakci jenom na těch bříškách, než si to vzít všechno a pak to mít na celý dlani. No. So in this photo, you can see that I'm again using the scalpel and removing the excess of the putty. So you don't have to be worried that you apply too much and you don't know what to do with it. Just press it with your fingers to the figure and remove the excess with scalpel, and then you can start sculpting again. On říká, že se nemusíte, tady takhle, na té fotce vidíte už jak skalpelem odstraňuje přebytečný tmel. Nebojte se toho, že tam toho dáte moc na tu figurku, prostě jenom si to v ruce zpracujte, dejte to na tu figurku a potom tím skalpelem ten přebytečný tmel z toho odstraňte. So I'm using again the scalpel to make some details, like the seams of this was a padded jacket for this Asian Soviet soldier. Tak tady vidíte zase, jak dělá záhyby na švy na košili nebo na kabátě pro what soldier? Sovětský. Jo, na sovětském vojákovi. Here I'm doing the folds again of the smaller ones, and at this point, of course, you can distort a little bit the work you done before with the vertical ones, with vertical lines. But don't worry, you can just draw the lines again with your scalpel. So. Tady vidíte, že už tam zase dodělává záhyby na tom kabátě a můžete si všimnout, že si v podstatě zničil tu práci, kterou udělal předtím, když dělal ty švy, ale nemusíte se bát, jenom to prostě potom, až to budete hotový, to protáhněte zase zpátky k skalpelem. So here you can see that I also use some plastic gear for the figures. Tady zase použil plast na té figurce. Yeah. Here it looks more advanced in this photo, and I'm applying the hands actually. Tak tady už si jakoby ta figurka je v další fázi, tady už si připravil vlastně ruce. Oh, and another thing I forgot to tell you at the beginning is for sculpting I use wine corks. Tak ještě jednu věc vám zapomněl říct, že vlastně pro to upevnění ty figurky a pro to modelování vlastně používá korkový zátky od vína. I just drill holes in their soles, in the boots, and glue a piece of a rod or the paper clip, and then attach it to the wine cork. Takže navrtá nohu, zandá tam kus ty papírové sponky a jenom to takhle zamáčkne do ty vínové zátky. So. But you drank first the wine. This is the best part. Yeah, many bottles, as you can see.
So in the process of sculpting, with having the figure attached like this, you don't touch the figure so much. So you have plenty of chances. If you wouldn't do it like this, you have plenty of chances to damage it while sculpting. Prostě tohle má tu výhodu, že je tam, že si tím snížíte riziko toho, že si snížíte svoji práci na tu figurku, nebudete tolik šahat, jako než kdybyste to neměli. Jo, že si můžete v té ruce prostě natáčet v té zátce a máte ten drátek tam potom nechává na té figurce kvůli fixaci do dioramy, nebo... Czy można go użyć, żeby go przymocować potem na dioramie? Tak, ja tak robię. Że potem jak later when I have the figure finished, I just take it in the same on the same wine cork for painting. I paint it and then I have it ready for attaching to the diorama. So it's like, you know, you don't have to repeat anything later on. Jo, takže nechává to tam, takhle jak to tam má připevněný, tak to používají potom na barvení ty figurky a v momentě, kdy je hotová, tak to s tou sponkou zapíchne do té diorámy. Yeah. Just one question. Yes. Does it happen sometimes that the figure breaks off the wine cork? Yeah, sometimes. Tam někdy, jestli happen, to yes. vylomí z toho. In the upper parts of the body is strong enough that Oh, you mean like když dělá that? nahoře. I only had some situations like it got broken here on the boot. So it's firm enough, it doesn't break. Okay. You don't have to be that worried. Of course, if you drop it from a bigger height, it can get damaged. But it's not like that it's like I don't know, porcelain, that it breaks into pieces. It's the material is quite firm and it won't damage that easily. Tak on se ho ptal na to, jestli se mu někdy stalo, že by se mu to buď vylomilo z ty korkové zátky při tom tvoření třeba toho vršku, kdy tam, jakoby říkat, při tom zpracování nebo při tom mačkání, tam, že tam jsou velké jakoby ty síly, anebo jestli se mu vylomila třeba ta sponka z té nohy. Tak on říká, že ano, při tom korku se to občas stává, ale tam se nic neděje, ale že se mu nestalo, nebo ten materiál, z čeho je ta figurka, je tak tvrdý a řekněme houževnatý, že by se to z té nohy vylomit nemělo. Jo, není to porcelán, ale samozřejmě, když vám spadne prostě z metru na zem ta figurka, tak ano, může se stát, že se nějak poškodí. Když jsme u toho materiálu, ještě se jenom zeptám, jestli má zkušenosti s výrobou třeba celt nebo plachet nebo nábojovou techniku potom? They ask, do you have some experiences with producing or sculpting some cells or some meshes for the tanks or techniques like a mask mesh? Jestli používá stejný materiál na to, nebo si to bez toho dělá? I don't think so. No. Or covers? Yeah, the covers for technique. Yeah. For parts of vehicles. Yeah. Yeah, I did them. Yeah. What kind of material are you using? The same? The same, yes. I use Magic Sculpt as much as I can. On říká, že ten Magic Sculpt se snaží používat jak může. Jo, takže ano, na ty celty a ty třeba plachty pro vozidla, tak ho používá. If you've seen the tiger before, on 2 slides, there was a tiger in the mud. I made the Cimmerit with Magic Sculpt on it. Ten Cimmerit dělal tím Magic Sculptem. You have to be careful because it doesn't stick that well to plastic, but it's possible to use it like that. Musíte být teda opatrný, protože on moc dobře nedrží na plastu, ale jde to tím. Yeah, so here more process on the hands. Tady je jakoby další pokrok na těch rukách. I was going to sculpt the hands and fingers on my own, but later on I decided to use ready-made from resin. Tak on nejdřív se snažil ty ruce si jakoby udělat sám, tady vidíte ten základ, ale potom se rozhodl, že prostě použije ruce z rezinu. And here I'm making the collar of the jacket, and you can see that there's a lot of putty here applied here. Takže teď dělá límec vlastně toho kabátu a tady vidíte, že prostě toho tmelu tam má hodně. So I press it with my fingers and with the tool until I get the right amount of putty around it. Tak a ono tam prstem a tady tím párátkem prostě zatlačoval a tlačil je tak dlouho, dokud tam neměl prostě ho tolik, kolik potřebuje. And then
for the front part of the collar, I always use add some extra putty here, just to have a easier to make it easier for making this space here between the collar of the jacket. Tak a tam speciálně na těchto z těch koncích, že používá toho tmelu víc takže tam much more around jo, tam here. má mnohem víc, aby tam prostě dokázal udělat tadyhle tu díru mezi tím jakoby v tom límci. In general it's better to add much at the beginning and then remove than make part and add later on some putty on it. Obecně důležité je lepší dát toho tmelu víc a pak ubírat, než si tu část jakoby dodělat a potom zjistit, že vám tam něco chybí a přidávat. It's all delicate and you have to be careful just by adding if the putty is still soft and you will add another layer, you can destroy the effect you already achieved. And it's just that's why I'm saying it's better to add more at the beginning and just remove in several attempts, right? Tak on říká, tady je to jakoby vidět, tady přidáváte vlastně další vrstvu do toho a vlastně ještě to je měkký, tak proto je důležitý spíš ubírat postupně po krokách, než do toho ten tmel přidávat, že si poškodíte to, co jste si udělali předtím. Here you can see I'm cutting out this part of the collar with the scalpel. Tady vidíte, že skalpelem prostě odřezává tadyhle tu část toho límce. And then I'm refining it because here it was a bit too shallow. The depth of the holes was a bit too shallow. Tak tady na té další fotce, kterou ukazuje, tak vlastně štětcem zvětšuje jakoby mezeru tady pod tím límcem, že tady je hodně mělká. So gently with the brush I just of course the brush was soaked in water again, so I just refined this part of the cloth and you can do it very easily. On tady vlastně štětcem namočeným ve vodě jemně a opatrně vlastně zvětšoval tu díru tímhle s tím pohybem, tak, aby to vytvořilo ten efekt. Je to jednoduché. And here again the tool with making the sleeves of the jacket. Tak tady znova tímhle s tím vlastně dělá ty jednotlivé prohyby na kabátu. And you can see that I already applied the buttons of the jacket. That's green stuff again used. Tak a tady už si můžete všimnout, že tady už jsou knoflíky z green stuff. Z green stuffu přidaný. And again the process of making the seams. Tady znova to samé, co se dělalo vlastně na tom kablátě. The figure is almost ready here in this photo. A tady už vidíte, že už je téměř hotová. So this is it's painted. Tak, a tady už je nabarvená. It was a scene from the Berlin subway. Some Germans are coming from Folstrom, are coming from inside of the metro station, and this Asian trooper from the Red Army is taking them in prison. Je to scéna z Berlína, z metra Volksturm, jakoby vybíhá ze stanice a vlastně sovětský rozvědčík. What? Soviet Asian trooper. Because I wanted in this figure of the Red Army trooper, I wanted to have some more variety, because usually you have those people with European European features, right? But the Red Army also there were some Mongolians, some Kalmykians, some other nations within the Red Army. So I wanted to have some more original figure for this scene than just an ordinary Soviet soldier. Tak a tady se snažil vytvořit prostě ruského vojáka, ne evropského typu, protože tam v ruské armádě sloužili jiní národy, Mongolové a tyhle, takže tady se snažil prostě udělat originální prostě figurku ruského vojáka. So this is the very compact step-by-step how to sculpt. And in regards to your question about the tarps and everything, how can they be made, and what I said about the silvery,
Tak a ještě zpátky k vaší otázce ohledně těch sítí, těch kriků a jak to odpovídal tvorbu toho cimeritu. I will get back to that Tak photo se I said vrátí about. na začátek, abyste viděli ten obrázek, o kterým mluvil. No, here it is. Tady to je. So here the Cimerit was made with Magic Sculpt. Tohle je ten cimerit je dělaný tím Magic Sculpt. So as you can see, it looks really good. So at least I think so. But it needs some really careful work if you want to do it. The Cimerit, for example. But you can make tarps, you can make weld seams with these materials. To mě říká jenom prostě velmi opatrně s tím cimeritem na tom plastu, že to, co jsme říkali, že to na tom špatně drží, ale že z toho jdou prostě dělat různé věci. Jo, jak ty celty, tak... I'm going to go to another picture. Čím potom ty figurky barví? Olejema nebo akrylama syntetickými? Akrylami. Kiedyś olejami. Te na przykład są pomalowane olejami. These are painted with oils. But it was like 7 years ago. I did this one. Olejema dělali asi někdo před 7 lety. Oh, and on this model you can see the green lines around the parts that are weld seams made of green stuff. So you can use it. You can use it for many different roles in modeling. Tak tyhle, tady na tom modelu ty zelený čáry vlastně naznačení těch sválů, tak to právě dělaný tím greenstuff. Yeah. So Je to můžete prostě použít. Má to široký uplatnění. yeah, so you just don't have to, think that it's for sculpting only. You can use it for many things. Some sandbags, some tarps, some Cimerit. The green stuff is also good for Cimerit if you like to try it. Greenstuff říká, že je taky dobrý pro cimerit, jestli to chcete vyzkoušet. Jako, není to prostě materiál, abyste si řekli, je to jenom na modelování figur. Okay, I will show you a very quick tutorial on how to make the armature of the figure and how to work with the posing of the figure. Tak teď vám jakoby krátce nebo v rychlosti ukážu ten základní postup, jak udělat tu základ, jak udělat pózu a jak se udělat tu figuru. I also use some casted boots for making my work easier, so I have like many of these. Tady prostě použije odlitý motiv, tak jako jsme to viděli na těch obrázkách. From which company? I think this is some kind of Mike Good sculpture. I don't remember exactly. I had some boots and just asked my colleague to cast them for me in like 50 pairs or 60. So I have plenty of these. He always casts me when I need some more. And on se ptal kolega na to, jako jaký firmy používal ty boty. On říká, že jich má prostě hodně, si to nepamatuje a že jich prostě potřebuje, tak on kamarád nějaký boty volné. Jde ta kamera přepnout na tu obrazovku, prosím vás? Můžu přepnout, jestli to je možné. Jestli už nebude používat prezentace. tak, możecie zmienić. Okay, I'll be doing some drilling now, so be patient. This will be the boring part. Tak tady prostě teď bude odvrtávat nebo připravovat si ty díry pro tu sponku, takže opatrně. As you can see, it's not that, maybe not that a lot of action like airbrushing, but in general the effects are really pleasing if you're patient enough to start your own sculptures.
On teďka říkal, dělal takový típek, že to nebude tak akční, jako když se tady dělal předtím s airbrushem a stříkalo se, ale že ten efekt potom výsledný je úžasný. And all in all, you get the real original figures that no one else can have. Tak a hlavně budete mít svoji vlastní originální figurku, který nikdo jiný nemá. Yeah, and it's always, I think, better to add some figures to your models if you are armor modelers. It's always nice to add some figures because they add some life and some atmosphere, more atmosphere to the vehicle. A tank is just a tank, but with figures you can tell a story that they are, I don't know, drinking some vodka or smoking cigarettes or talking, chatting, fighting, observing. Říká, že jestli teda děláte tanky nebo děláte techniku, tak samozřejmě technika je technika, tank je tank, ale když tomu dáte tu figurku, dáte tomu příběh, buď tam pijou vodku, kouřej, mluvěj, bojujou. So just by adding 2 figures you already have a story with your model. Tak stačí, když tam dáte 2 figurky a už můžete tím říct prostě příběh. What kind of material do you use now This? for torso? This is magic skill. Yeah, there was a slide about it. These are made of the leftovers because I always mix a little bit more because I'm not sure how much I will need, right, for a certain part of the figure. So I always have some leftovers of the material. So I add some more and make some of these, so I have plenty of these as well. No, ptal se tady kolega na to, co nám vysvětloval na tom začátku, že on si vždycky, jakoby to, jak to umíchá víc, tak si vlastně tohle připravuje do zásoby, aby prostě o ten tunel nepřišel. We're almost there. And as for anatomy, it's always good to have a look into some books or even observe real people. If you're to do some, you have to be aware that you have to do some studies if you want to make the figures look realistic. So. Takže zase, jako pokud tu figurku si chcete udělat opravdu realistickou, je dobrý se prostě podívat někde do knížky, jak ta figurka vypadá, jo, nastudovat si to. For example, if you want to tell some story, you can find a lot of photos on the internet and then you have inspiration. Yeah. Reenactors also. Jo, zase pokud jste někde a jsou tam nějaké předváděcí akce, tak vlastně tam můžete čerpat z toho tu inspiraci, nebo pokud znáte nějakou fotku, tak prostě z těch si vzít ten základ a pak si vlastně udělat tu figurku. If you like, you can have a look at this figure if you want to. This is the finished one I finished this year. It's from Hungarian uprising in 1956. It's the József Tibor Fejes. Just be careful with it. Tak tuhle figurku, jestli se chcete podívat, nechám kolovat, dodělali tenhle rok 56. Je to figurka z roku 1956, maďarský voják, modern name, Pituch. József Tibor Fejes. József Tibor Fejes. It's a very famous person from the uprising because he was the first known Hungarian insurgent being armed with an AK-47. The AKs were pretty rare at this time, even though they are 47, and this was 1956. Je to velmi známý voják, protože jako první Hungarian? Yeah. Jako první maďarský voják, AK-47. Povstaniec. Jo, tak se. Grab one big
This is always the most boring part of each figure. So. It's much more interesting when you have some more stages behind you. And the same action what we saw on a presentation that you practice in real life. You can practice in real life. Takže to, co jste teďka viděli vlastně na té prezentaci, na těch fotkách, tak tady vidíte vlastně jakoby v praxi. Jo, teď jsme u těch bod. Enjoy it, stay away. Oh. I hope not. I hope it will return to this at the end of the workshop. Do you have some specific companies for the heads? The cast? I mostly use the ones from Hornet. Takže na to se ptal, jestli má nějakou oblíbenou nebo specifickou firmu na právě ty hlavy odlejvaný, tak říkal, že hlavně že používá Hornet. But I also make my own heads because some Hornet and Wolf. Yeah. But I also make some my own head sculpts because sometimes I make some figures for commercial companies, so then I have to use my own sculpts because On říkal, že it's obvious. někdy používá i svoje hlavy, teda ne svoji, ale tu, co vytvořil, protože dělal i pro firmy hlavy. For example, the figures that were made for the Stub diorama that was there in Italy, these figures were made for commercializing. So. Ty figurky, co jsme tam viděli s tím Štubem, tak ty on dělal pro komerční účely. It should be firm enough to work on it. A dokud bude pokračovat na ty figurce?
připravím. Máte nějaký dotazy třeba na Radka? Till you prepare your figures and ask some questions. They have any. Yeah, jeśli mają, no to no questions at this time? Jak dlouho mu trvá výroba té jedné figurky? How long did this go? I can do it in a week. I mean, you don't sit 8 hours a day with it, right? So just 1 hour in the evening each day, and 5 days. That one was made in 5 days, 5 evenings, or 2 hours for each evening, for example. 1 až 2 hodiny za večera za týden je hotová. Tamhle to třeba dělal za 5 večerů, co druhý svačil. So we're done with the armature actually at this moment. You can see it's pretty fast in just a couple of minutes. And of course you can, to your desired pose, you can adjust it a little bit, or bend his knees if you want to make. I will make a very simple figure with a standing straight pose just for the workshop. So this is how it looks. Tak a vlastně v tu chvíli ještě si můžete jakoby tu figurku napozicovat, to znamená, můžete ji ohnout z kolení, jo. Tady máme připravenou pro ten workshop prostě jednoduchou pózu, ale pak už je to prostě na vás, jak si tu figurku prostě připravíte a Here I have some really fresh magic scoop and it's really sticky. Jo, říkal, že se to hrozně čerstvý magic scoop, ale vidíte prostě, jak je lepivé, I mix it in 1-to-1 proportions, so jo, používá 1:1. This is the resin and this is the hardener. So if you add less hardener, you will get it more. It will be softer a little bit when it dries. So you can cut it more easier. No, říká, že to první bylo... To jest rezin. První je rezin a to druhý je vlastně tvrdidlo. To znamená, že když používáte teďka 1:1, když to tvrdidla dáte míň, tak se to potom líp krájí, je to menší. For example, it's useful to add less hardener if you want to make these. If you want to make them, because it will be easier to drill them, to cut them, because this is the basic shape only of the torso and the pelvis. Later. No, říká, že pro tyhle kostičky je lepší, nebo pro ten základ je lepší použít míň toho tvrdidla, aby se vám do toho dobře vrtalo, aby se to pak dobře krájelo, nebo oddělovalo, protože tohle je vlastně jenom torzo, je to základ toho těla a pánve. So when I take less harder to the working time. It's, yes, but it will be. You can damage the figure more easier when you add less partner. So you have to be aware that it has its drawbacks. Já se zeptal, jestli třeba nemá užívá míň toho tvrdidla, jestli to nebude mít vliv na dobu zpracovatelnosti, jestli se ti třeba No, to on říkal, jako pozor, ta figurka je potom křivčí, že to si mnohem víc poškodí. No, že je lepší to teda mixovat jedna si. Make some rolls for the drying effect is so higher. Wiem o co chodzi. No ja jednak staram się używać 1:1, nie kombinuję z tym. On prostě říkal, že používáte 1:1. Jako už z toho důvodu, abyste si prostě nepoškodili.
to riziko tam je vždycky pak větší. If it's so sticky, you use a water. Yes, a little. Because this one is really fresh. It was kept in the box all the time, and after a while, this becomes, if you keep it without good storage, this becomes green. It's covered in green glaze, and the parts that turn green, you can't use it anymore because it's too hard. Takže když to není dobře to tvrdidlo uskladěné, jak se na něm vytvoří takový zelený lesklý povrch a potom to zelený prostě je hrozně tvrdý a nedá se použít. Já vás se ptal jenom na to, jestli jste si všimli, tak jak ho má hrozně čerstvý, tak se mu lepily ruce, tak jsem vlastně namočil do té vody, a aby se mu to tolik nelepilo. Adding more cooling to the armature. As you can see, there are no problems. The magic scope sticks pretty well to the paper clips. No, tady vidíte, že není žádný problém prostě tu pičku nebo ten váleček z toho magic scope přidělat na tu spodku. Sorry. You said you're making the buttons on the uniforms from green stuff. Did you already tell how exactly you make it? Because I saw your figure there, and I wonder how this could be made from material like green stuff. I would use something like screw or something. Yeah. Well, I don't know. Maybe just my habit to use it for this for these. As you can see, they are pretty. They are all the same size. So I just make small. I just roll the green stuff in a thin roll, Okay. and then I cut very small pieces of it and make small balls. Alright. And I apply them to the part of the figure, and then I press them gently to shape them. And it's of course if the ball is too big, I remove it and make another one and replace them. But they are more or less the same size actually, and it's not possible to distinguish if they are not in this scale, because probably they have some small differences in size, but you don't see them in the figure. Yeah, I was just wondering how to get the buttons exactly round. Not the size, but the roundness. Yeah, so this is a small ball, and then I press it gently with one of my tools. Actually, I mostly use this one. It's sharp on, it's rounded on one side, and it's flat on the other. So I just make it like that. I attach it to the piece of the cloth, and then press it like this. Okay.
course, you have to do it gently, not to press it too Yeah, yeah. much. Like everything, it needs some practice. Have you ever tried making badges or medals or something No. extra on the uniform? No, for this I use photo etch because it's much more. These patterns are repeatable, right? Like badges. So if you have several figures and you want to have them wearing some badges, you have to have this perfectly repeatable pattern. So I prefer to use photo etch instead. And there are different companies. I think Aber makes some North Star Alliance. There's a company like this, and they also make some badges or another distinctions. Yeah, several of them. Yeah. Tak asi to první, na co se ptal, je tak jakým způsobem dělal ty knoflíky. On říkal, že si prostě udělá normální váleček, prostě co nejvíc tenkej, a potom vlastně nožem si to nakrájí, udělá si z toho kuličky, přidělá to na tu figurku, a jak tady ukazoval to párátko, to prostě na to tou ostrou hranou přitlačí a potom to jakoby rozplásne a udělá z toho de facto to je kolečko. On říká, že prostě na tomhle tomu měřítku jako je to tak malý, že v podstatě, když to dělá opatrně a máte trošku praxe, tak z toho ten kruh udělá. A pak druhá otázka, to se týká Badges, odznaky. Jo, odznaky. Medaile. Jo. A using footage. A on to říkal, že používá ty fotolepy. Jo, že to je lepší, že potřebujeme, když dělá 7-8 figurek, tak my to potřebujeme, tak to potřebujeme mít stejný, tak je nejjednodušší řešení. So when the basic armature is ready, we have to remember that human body is not that flat as this armature here. So we have to add some amount of putty to make the belly, to make the back, the bottom of the person. No, on říkal, nesmíme zapomínat na to, že samozřejmě lidské tělo není plochý, jako to máme tady, ale že teď je prostě potřeba tam nastavit ty jednotlivé obliny, takhle, to znamená záda, skříže, když to řeknu slušně, břicho. Prostě teď si s tím jakoby pohrát a vytvořit tam tu strukturu. Ten tlak. Všechno zmákne vlastníma očima, nebo jsou ještě nějaký detaily, na který potřebuje třeba nějaký pomůcky zvětšovací? No. If you do this everything without some magnifier, or are you using some? No, I don't use any magnifier. To používám. For painting also. A pro malování taky. Pewnie z czasem to się zmieni. It can change from time. Did you play with the modeling clay when you was a young boy? Yes, a little bit. Yeah. With plasticine when I was like, I don't know, 6 years old or something. Plasticine, modelina. Já jsem si jako malý hrál a říkal, že asi v 6 letech. Se zeptat ještě? Tak. Když vytvoří třeba plachtu, namačkne ji na ten tank a vytvaruje ji podle různých model, podle různých poklopů, jo, a různě. Nechá to na tom tanku uschnout
a potom to jde sundat z toho tanku, nebo ne? Chodzi ci o malowanie? Że potem jak do malowania to? No, jestli to jde sundat, jestli to jde odlepit, nebo jestli to tam A ja tego nie, ja mam na przykład maluję na modelu. Všechno na modelu. Wszystko, tak. No. Sometimes when it's possible to remove something from the model, it's okay because it's better to you have better access from every side, right? But in general, if it happens that I can't remove it because there's a flat tarp on the model, it sticks well to the plastic. I paint it on the model, so. On říkal, že jako někdy prostě ta plachta nebo ty doplňky z toho prostě sundat jdou, někdy prostě, když je třeba nějaká velká plocha, tak se to prostě na ten model přilepí a když mu to uschne na tom, tak prostě už to sundat nejde. OK, nechá to tam, prostě nabarví to na tom modelu. Layers of the Pituch, or you make it everything in one? No, layers. It's always like layers. Yeah. And now I'm trying to speed up a little bit because we have limited time, so I would normally wait some hours to like 1 hour or 1.5 for the glue to set properly and to have everything and then recheck if everything has glued together well and then start with applying the layers like now. But yeah, we have to do it a little bit faster. Proportions, Yes. and then do some fine tuning. Yeah. Já jsem se ještě ptal na to, jako jestli to na tenhle tom prostě pracuje jakoby ve vrstvách, jo, s tím tmelem, tak on říkal, jo, doma normálně, když, tak si udělám jakoby hrubý proporce, nechám to hodinu, 2 uschnout, pak si to zkontroluju a pak jakoby na tom udělám jakoby ten, on tomu říkám, nebo jsem se říkal, jakoby fine tuning, jo, to znamená, že tam dodělá právě ty záhyby, jo, a dodělá si ty proporce tak, jak by to mělo být. Jo, ale tady pro ty potřeby toho workshopu, že se to snaží urychlit, takže toho dá víc. A on pracuje s Model School nebo s čím? Magic School. Magic School. Jak rychle to schne ten Magic School? No tak około godziny. Godzina to. Tak, że już się nie da w nim tak, nie jest taki miękki jak teraz. To też zależy, it depends if it's fresh putty, if it's older one, if the temperature is higher or lower of the environment. So No to asi záleží, jestli je čerstvý, nebo už je starší, jestli je v té místnosti hodně teplo, nebo málo teplo. Jak sice to vážíš to strana? Jako after hardening, is it possible to brush it, the stuff? brush, Yeah, brushing. but what form? Use razor. To cut it. Skalpelem, tak? Ciąć? Mhm, pewnie, tak. Piłką, takie są te małe piłki, takie razors. V podstatě důležitý.
So we have a very basic figure right now. We should leave it for drying, and you can have a look if you want. Můžete podívat, máme hrubý základ té figurky. And even though it dries, you can also, if you don't like the pose, you can cut it in half and change everything actually later on. Že později ještě můžete tuhle chvíli ještě změnit třeba pózu nebo cokoliv udělat. By adding the button or Cutting. Yeah. Cut or break the limbs or elbows and then the same like I sculpting Jo. Potom, když to uschne a nejste s tím spokojení s tou pózou, tak stačí vzít prostě pilku a v těch kloubech tu figurku oddělit a přepozovat si to, udělat to znova. Že může i potom třeba doplnit, že jo, to jakoby za tu dílo. Tak, třeba Může i doplnit další. Tak. Chyba się zrozumieli. Just the last Can we look from closer distance? Pewnie. Just the last question. Yes. When you are modeling pockets, for example, would you apply the putty and then model it into shape, or would you cut a piece of the right size and apply it to the surface? What would be your way to do it? I do the first way. So I apply a little bit on the piece of model, right here. Tak, no, takým způsobem dělá kapsy, jestli to dělá, takže si vezme prostě kuličku z toho pelu, dá to na povrch a pak si tam vytvoří, nebo jestli to dělá tímhle způsobem, že si to prostě předtvaruje na tu správnou velikost, pak to tam přijde a teprve potom to dělá ten zvyklý. To říká, že používá tu první a to vidíte teďka. So I do it like this. Of course, it's on my nail, but To vidíte na tom nechtu to má. so then I work with the shape more. Depends on what I want to achieve. If I want to have something inside, I can do, for example, if I want to have a box of cigarettes in the pocket, right? So first I made a piece of a square plastic or from putty. I wait until it dries. I glue it to the area where I want to have the pocket, and then I cover it with putty. And I start to work with it to shape it, to refine it, and you can. I think this one has some. Yeah, this guy here has a cigarette box in one of his pockets and a grenade in the other one. So it's like. Takže tady za ty figurce, co jsem držel ruce, tak tam v těch kapsách můžete najít granát nebo cigarety a vlastně ten prsty představte jako figurku. Jo, on mi říkal, že si třeba tu krabičku cigaret prostě udělá buď z plastiku, nebo tamhle prostě z těch kousků, co si vymodeloval, přilepí to na to tělo a pak vlastně tu kapsu dotvaruje přes tu krabičku. So, are you painting this box of square before or not? So if you will wait a little bit when it becomes more hard than the putty, it's easier to work with the seams, because when it's soft, it's easy to go too deep with the blade. So it's good to make the shape of the trousers, for example, like here, and then wait a little bit when it's firm enough that you won't go too deep with the knife, and then you draw the lines of the seams of the clothes. So what I want to say actually is that at each time of hardening of the putty has its advantages. You can make really nice effects of the layers of the clothes when it's very soft,
and then redefine some details like the seams of the clothes when it's getting harder. So each you just have to oh, sorry. Tak co? Takže on říká, že jako samozřejmě nemusíte pracovat jenom s tím měkkým tmelem. On říká, že třeba u té kapsy je lepší počkat, když to trošku stvrdne, protože když to máte měkký a víc do toho zatlačíte, prostě můžete projet skrz, rozseknete si to. Jo, ty efekty můžete vytvořit různě, třeba jak tady ukazoval na těch kalhotech, tak velmi dobře ty jemné vlny uděláte do měkkého tmelu, ale potom třeba tu čáru už je lepší si počkat, až to stvrdne. Jo, a dělat to do tvrdšího. No, takže je prostě potřeba s tím have a practice or experience. Yeah, you have to get yourself familiar with the putty and know its drawbacks and advantages. Jo, takže je potřeba si na to zvyknout a najít si tu svoji cestu, jak s tím pracovat. Okay, what else would you like to know? Tak, ještě nějaké otázky, dotazy? Takže jak jsem to, aspoň teda, jak jsem se koukal, jestli jsem se koukal dobře, tak ty třeba tady ty figurky, kterou jste nechal kolovat, ty galoše plus ta obličejová část, to je plastik. A to tělo, to už je dotvarované z toho sloupu. That's tak, but the boots and then the hats, I make a lot of figures for dioramas. From plastic? No, this is resin. Resin, okay. Yeah. To zase When like I said before you came here, when I do some commercial sculpture, because it happens that I do some commercials, I make them from scratch, everything. So it's the need of the market, right? So we're on the bus coming out. So we're perfect timing.